Vy jste sám, myslím, pomáhal... Prosím, vy jste, myslím, sám pomáhal s projektem třeba na tu pražskou čističku prokletou. A nakonec to nedopadlo, nebo co. Ale co je třeba za problém? Já to nechápu. Tady se dělají čističky, čističky se dělají všude po světě. Všude po světě čistějí zhruba stejně, plus, mínus. Ne? Tak jak to, že u nás najednou vznikne úplně kardinální problém, co s čističkou? Jak to, že to nejde? Proč tak to nejde? Si myslím, že ty kořeny jsou několik let zpátky a asi u bývalého vedení radnice pražské a především ještě x let zpátky u toho, jak byly nasmlouvány nebo jak byly sjednány smlouvy s provozovateli. A pokud dáte soukromému subjektu za nesmírně zajímavých podmínek vodárny, a de facto tyto prostředky by měly jít do veřejných služeb, protože většinou jsou to veřejné služby a nakonec by končily de facto v kapse soukromé firmy, tak veřejné prostředky Unie na rozdíl od nás tam asi dávat nechce, což já chápu, že je logický. A bohužel asi ten problém byl tak hluboce zakořeněn, že se to prostě nepodařilo. Navíc si česká strana s druhou stranou neporozuměli v těch technologiích, tam bych řekl, že problém byl z poloviny na každé straně, ale vlastně my v tuto chvíli platíme účet za to, jak jsme tady v 90. letech i dalších letech některé věci koncipovali, stavěli, jaký Klondike, který v mnoha směrech existoval. A holt, to jsou věci, které ve vyspělé Evropě dost často prostě tolerovány nejsou. A holt si musíme to začít zvykat a dělat to trošku jinak, než jsme dělali dosud. Ale on třeba říká i právě premiér Nečas, že to, že máme teď problém, je důsledek toho, že za vlády sociální demokracie se blbě nastavili ty auditní systémy. Tak ona... To znamená ty kontrolní, kdyby tady tomu nikdo nerozuměl, jo? Jsem to řekl proto, abyste viděli, že já tomu rozumím. Já jsem právě rád, že jste to doplnil, protože bych se bál, že bych neodpověděl na tu otázku. No, právě já to taky dělal pro vás, ale přes lidi jako. No, v zásadě pouze zdvořilo se, no to bylo kvůli mě, ale... Jo, ale nenápadně. Byli jste do toho namočeni. No, přece z vás tady nebudu dělat, že jo. Je to částečně pravda, protože skutečně nejenom ty auditní systémy, ale celkově vůbec celková strategie a nastavení těch priorit nebylo nejšťastnější, ale pak, když řeknu A, tak musím dodat B, že už i tato vláda nebo předchozí vláda měla dost času na to, aby sama dospěla k revizi, zejména proto, když na to byla upozorňována. Takže ona je to, říkám, pravda částečně. Čekajte, ale pane Teličko, přece my ty kontrolní systémy máme udělaný tak, aby nám vyhovovali trošku, ne? No a to přece právě... se neskontrolujeme navzájem nějak hnusně. To je právě ono, no, ale tak pak to musíme cvakat ze svýho, ale my bychom to chtěli dělat podle svýho, nastavit si ty systémy, z toho těžit různými způsoby, ale ty peníze hold nejsou naše. Dobře, my máme tam projekty, jak jsem se tak v rychlosti kopnul za 500. Tak jako kdybych já chtěl od vás peníze na základě nějaké smlouvy. Stačí, už dál nemluvte. Aby prostě, co? Ne, ale my máme 500 miliard. Vy byste mě asi taky trošku chtěl kontrolovat. Já? Ne? Tak já už bych vás neopustil, ale... No, ale řekněte mi, když tam od nás přijedou ty lidi už, tak jak vyjednávají? Jak do, tak zase buďme no, fér, protože... Jsou tam schopní, neschopní? Jsou určitě, jako mezi českými diplomaty i úředníky celá řada velmi kvalitních lidí. No. Dokonce bych řekl, možná to někteří v sále neuslyší rádi, kteří jsou i podhodnocení. My rádi mluvíme o těch platech a trošku závidíme, ale jsou lidi, kteří se zaslouží a to tež se týkalo za uplynulá léta některých ministrů. Bohužel, ale myslím si, že to jsou spíše vlaštovky, které nemají moc následovníky a jejich spíše méně než více. Další problém je ten, on je dost těžký, když vedete jednání, která jsou nejenom kolem stolu, kde je tlumočení, ale pak některé věci se řeší, že jo, předsálí, zákulisí a podobně, a ono je dobrý se domluvit. Jo, to bývá dobrý. No, na přijednání hodně se no, to hodí. Ono, pokud obě strany neznají tu znakovou řeč, tak to může vázno. S tou češtinou je to někdy slabší. A máte nějaký typ, myslím, osobní, konkrétní, kdo by tam jezdit neměl? Já jsem myslel, že mi dáte lehčí otázku, že mi řeknete, kdo by tam jezdit měl. To víme. Jo? Ty nejsou, ale kdo by tam jezdit neměl. Nevím, já si myslím, že, a teďko nechci být alibistou, ale faktem je, že při těch jednání nesedím a je dobrý to spíš vidět.
V každém případě jsou lidi, kteří toto umějí zastát, a jsou lidi, kteří nikoliv, ale problém je někde jinde. My máme vládu, je to kolektivní orgán, a ten kolektivní orgán by měl vědět, čeho obecně chce dosáhnout. Co se týká operačních programů, jak dlouho nám trvalo, že problémy, které jsou na ministerstvu školství, tu na ministerstvu dopravy a podobně, přerůstají něco, co už má společné jmenovatele. A teď najednou se probouzíme a víme, že už je to k řešení na té prakticky nejvyšší úrovni. To trvalo natolik dlouho, že až vlastně se na to musím být upozorněn ze strany bruselské. Takže myslím si, že to chce často řešení širší, kolektivnější vládní a nejenom to ponechávat jednotlivým ministrům, kteří buď se s tím neumějí potýkat, tam někdy občas ani pan Bátor nepomůže. A no ne, nepodceňujte to, to člověk, který zastával významné funkce a svoji kvalitu prokázal. Ano, zase, to je pravda, tak proto taky zastával tu funkci, ale protože byl kvalitní, ale prosím vás, hrozí, že by tu podporu úplně zarazila ta Evropská unie na ty operační programy? Já si myslím, že v tom je určitá míra taktiky. A znovu říkám, jsou tady projekty kvalitní, jsou tady kvalitní lidé. To znamená, je to záležitost brát už některé věci vážně a myslím si, že stále to můžeme dohánět. Ale no ale my, když jsme v Evropě, tak nám nemůžou zarazit všechny prachy, ne? Když jsme v Unii. Čas běží, ale čas se nám krátí, ale myslím si, že v tom, jak říkám, je taktika. Začalo by tak depresivně najednou. Je tam v tom taktika, je to určitý tlak, ale samozřejmě některé ty problémy jsou vážný. No, ale takže, to byste chtěla studovat jako zadní vrátka, no ale jako už máte vybraný obor, teda psychologie, ale... Takhle, já jsem vlastně nějaký čas, v podstatě půl roku jsem strávila v té soutěži, tudíž jsem vlastně musela dodělat nejdřív ten půl rok, takže jsem teď dodělala třetí ročník, momentálně už bych byla ve čtvrtém ročníku a teprve začínám studovat, takže mám ještě vlastně rok a půl na to se rozhodnu. No tak to já znám, tak já jsem propad, tak si to protáhlo potom. To je stejný. Ale čili tak máte čas jako si rozmyslet, co to bude. Co rodiče podporují vás? Tak snaží se mě podporovat, jak můžou, no. No ne, maminka vám přidělá agendu teďko? Ona mi pomáhá s telefonátama, s věcma, perem. Čili vy ani tohle neděláte? Zatímco maminka telefonuje, vy dodáte do 10. Jo, ona přijde, ona teď má, nemá čas, ale máš... Ne, tak já mám převrácený celý denní harmonogram. Já prostě vlastně jdu spát třeba ve 3, ve 4 ráno a stávám v těch 9-10. Mám to prostě opačně. No to já taky, někdy. No, tak. Ale tam jsme skončili ve 3 odpoledne. To znamená, když bude večer koncert třeba, tak je od kolika? Tak na místo konání třeba musím být někdy ve 3, ve 4, i když ten koncert začíná třeba až 8-9 večer. Ano, no, takže se jede ve 4, na záznam, dobře, tam to bude od 7, od 8, bude to do 10, do 11, pak jedete domů, v jednu jste doma, že jo, ve 2 si jdete lehnout, nebo tak, do půl čtvrtý se odličujete a pak můžete spát. No, to vidíte, tak to máte jako herec. Tak, že jsem moc nalíčená, že se odličuju 2 hodiny. No tak takhle, to se prodlužuje s věkem potom. No. Já jsem se ve vašem věku nelíčil vůbec. No, ale máte to ráda teda ten obor, nebo to berete teď jenom jako, že si to tak zkusíte a pak se na to třeba vykašlete? Já jsem si tuhle cestu vybrala, po které chci jít a věřím, že je to takový nějaký schůdek k tomu, abych se dostala jednou k tomu, co budu chtít opravdu v životě dělat. Ty svoje sny, svoje vize. No tady říkají dívky vašeho věku vždycky, že by chtěli ven a tak, taky, že Česko je malý a tak, co vy? Tak samozřejmě asi to možná je to mladostí, je to věkem, že mě láká město, láká mě zahraničí. Takže minimálně kvůli třeba jazykové bariéře, kterou si myslím, že mám, tak určitě chci navštívit anglickou mluvící země. A vy máte ještě nějaký zvíře doma? Máme doma zvířata, no. Psa, koně. A je, co oni mu říkají? Bohoušovi. Tak ono na zahradu moc nechodí, protože je to teplomilný zvíře a zase takový teplo není. Že? Na zahradě? No. V létě? No. Jakdy, no. Jako on chce kolik? No, 25. 25, aspoň. No, pak to bychom se shodli. Ale, čili on je většinou doma? On je většinou doma, no. Jo, a není to škoda, že nemůže být teda na větě? Tak on hlavně přes den spí, takže on nemá tendence někam chodit. No, takže mu nekoupíte nějakou noční větev? On spí doma na gauči a u gauče je vlastně prolízačka, takže on se takhle zabaví určitě. No to vy nevíte, vy spíte a doufáte, že on prolízá, že jo? Já náhodou moc dobře vím, co dělá. Určitě. No ne, ale on na té větvi, když je v té přírodě, tak tam on žije, jako bydlí, ano. Spí, zavěšený, to on má udělaný tohle, že bude usnout. No. No ale u vás, jak vy mu to nahradíte? Na čem je zavěšený on? No buď na té prolízačce, anebo spí na gauči. V leže.
No to je hrozný, no a tak tomu zakrněj ty háky, nebo co? Nezakrněj, on je používá právě na té prolízačce určitě. Na prolízačce? A co mu říkají tadyhle pejsek, kočička, když ho vidějí? No, oni mají každý svoje teritorium. Jakože se nepotkají? No, potkají se, chodí kolem sebe, ale pes z dálky. Na něj? Mhm, když se podívá na ty drápy, tak se nedivím. Jo, tak záleží, co to je za rasu, že jo? Co to je? To je boloňák malej. No jo, no tak nevím, tak to tak koukají na bačkory, ne? Tak nějak.